Dobrý den, dnes si společně připravíme pečenou tresku s bazalkovo-zeleninovým ragú a rajčatovou pastou. Začneme tím, že si připravíme dvě pasty, jednu z bazalky, jednu z sušených rajčat. A hned potom už to jídlo bude opravdu brnkačka. Takže já tady mám mixér, do toho mixéru dám nakrájenou bazalku, aby se mi toho tam víc vešlo, aby se ta bazalka líp prosekala. Potom tady mám stroužek česneku, přidám k bazalce, osolím, opepřím, dáme olivový olej, na začátku trochu míň, a když se nám to dobře rozseká, tak stačí, kdyby bylo potřeba přidat, tak můžeme vždycky přidat. To je parádička. Takhle čerstvě nasekaná bazalka. Tak já ten mixér jenom takhle ledabyle vyčistím, dám zpátky ten nůž, nebudu to vůbec mít a použiju to na přípravu té pasty z těch sušených rajčat. Taky bychom možná mohli říct pesto ze sušených rajčat, hodně by se tomu podobalo. Já to hrozně rád používám právě na dokončení různých takhle pokrmů inspirovaných středomorskou kuchyní. Kromě toho, že to použijeme na tu naší dnešní rybu, tak je to skvělá věc třeba na namazání na brusketu. Upečete si chleba, nanesete na toto pesto. Velice lehká svačina nebo večeře. Určitě vyzkoušejte, věřím, že byste si pochutnali. Přidáme ještě trochu čerstvé bazalky. Pár kapek oleje, uvidíme, jestli bude potřeba. Spíš se snažte to pesto z těch rajčat nechat takové tuší. A znova rozmixuju. Vůbec nic se neděje, když to bude mít trošku tuší konzistenci. No super, to je přesně ono. Teďkon se souběžně připravím do přípravy ryby a přílohy. Rozehřeju si pánvičku. Stejně tak, jako si rozehřeju tady ten rendlík. Mám tady krásné porce tresky. Ty se budou pít trošku díl, takže začnu tou rybou. Okořením z obou stran. Já ji trochu pomoučním, to proto, aby se dobře zapekla po těch stranách. Trošku to pomůže jí držet pohromadě potom při tom pečení. Olej. Tak a postupně z obou stran rybu upeču do zlatova. Tak zatímco se mi tady peče ryba, tak si připravím tu přílohu. Mám tady zeleninový vývar. Do toho vývaru přidám předvařené fazole, předvařenou nemoc měkkou mrkev. Přidám ještě cuketu. Ta cuketa je syrová, protože cuketa ta se uvaří během chviličky. Přidám ještě trošku toho vývaru. Tak, nechám krátce povařit. Takže do takhle připraveného základu vmíchám tu bazalkovou pastu. Nebojte se toho, dopřejte si. Uvidíte, co to udělá. Bude to v podstatě příloha, zelenina a zároveň i omáčka. Samozřejmě, když se přidá ta bazalka, tak už nesmíme tu zeleninu moc dlouho vařit. Jenom krátce probubláme, stáhneme a zjemníme kouskem másla. Teoreticky bychom to máslo mohli i vypustit, ale ono to prostě udělá opravdu takovou strašně hezkou konzistenci, takže já bych to spíš doporučil. Tak, paráda, necháme chviličku stranou. Já kousek másla přidám i k té rybě. Už jsem to vypnul, nechávám to tím zbytkovým teplem akorát prohřát. Podívejte se, jak to krásně vypadá. To máslo skaramelizuje, dodá té rybě takovou takzvanou oříškovou chuť. Když pečeme tu rybu, tak z mých zkušeností, co se týká chutě, tak opravdu stačí tu rybu pít na začátku na oleji a teprve ke konci si přidat trochu toho másla a díky tomu dostaneme tu chuť toho másla do té ryby aniž bychom se celou dobu museli strachovat z toho, že se nám to spálí. Protože přece jenom máslo se přepaluje. I když použijeme přepuštěné máslo, tak přesto takhle s tím čerstvým máslem nakonec si myslím, že to je to nejlepší. No takže máme přílohu hotovou. Máme hotovou i rybu, máme hotovou tu rajčatovou pastu, takže můžeme servírovat. No já jsem si tady přichystal tady ten krásný bílý hluboký talíř, v kterém to jídlo nádherně vynikne, hlavně díky tomu, že tady mám tady tu krásnou zelenou přílohu. Já se na to teda úplně těším, to je fakt paráda. Tady to zeleninový ragu, mimochodem, neměl bych to asi úplně prozrazovat, ale je jedna z těch příloh, které když sníte jen tak, i bez ryby, tak si velice dobře pochutnáte. A tím, že tam máme tu luštěninu, tak vás to i dobře zasytí. Treska. Určitě nezapomeňte z té pánvičky vzít trošku toho výpeku s tím máslem, protože to je plný chutě. Teď tady máme tu pastu z těch sušených rajčat. Uděláme si takový noček. Umístíme nahoru. Já tady mám polosušená rajčata. Pokud nevíte, jak na ně, tak se podívejte na naší kulinářskou akademii. Tam máme krásný trik na to, jak si ty rajčata připravit. Potom ještě na dozdobení použiju pár lístků čerstvé bazalky. Já tady mám potom ještě chipsy ze sušeného chleba. Tak a máme hotovo. Tak já vám velice děkuji za pozornost, určitě vyzkoušejte. A tady tu přílohu můžete používat i pro nějaké jiné ryby, například mořského vlka anebo třeba lososa. Dobrou chuť.